Můžeme odstartovat dnešní hit parádní literaturní sadu na Book of Secret Extra. Pojď mi hop. No, pojď startovat. No, konečně startujeme. Konečně startujeme. Jen se zeptáš, kde Julianko, a už to můžeme naaplikovat hnedka. Já, už si to můžeš zkusit na ostro. Super, tak první bonusák. Co vám osneš? Pojď ženu. Aj. Faraon, tak. Tak to bude buď to bomba, nebo úplná šmelina. Pojď jo. My chceme ještě jedny knížky, prosím tebe. Ani ono. Jaj. Tak to vypadá na tu šmelinu zatím. 30 peněz. Aspoň 3, no, pěkné, aspoň. Aspoň něco. Tak žádná slávica teda, 3-2-1. 3-2-1, start. Za 4 kačky. Pojď už ale. No, pěkné, 4. 4. Oj. Ale dobré, máme tady druhého bonusáka, 81 korun už tam je. Tak pojď. Tak pojď nám losnout ženu a plátno žen. Ne, já chci bonus bonusu, hej, ať máme dva symboly. Káčko. Ječko. Je jako Jan, J jako yes. To bude jeba tohle, to bude jeba. Jdeme na to, pojď. No, co? Paráda. Aha. Ne. Kde je ta jeba? Ženo. Oj. No, mohlo to být plátno, že? Aspoň. Aha. Oj. Kámo, tu zase tam je 321, kdyby to nedalo tady ty 3 Ečka, tak máme úplně stejný bonus. Tak teď máme 351, no, OK. Tak si stačí pustit jakoukoliv gamesku od... pojď, hezké, pěkné. Škoda, že to není linka, ty kráso, takhle. Ale máme tady další bonus, takže počkejte ještě, jdeme na to. No tak. Pojď mi opa. Ženu. Pojď, ženu. Nebo káčko. Takhle. Káčko. Jop. To bude olkáčko tohle. Když to je káčko, bude to olkáčko. Jdeme na to. Pojď jo. Jaj. Tak ale kniho. Pojď. Ajajaj. Oj. Pojď knihu. Yes, tak tady máme ten čtvrtý teda. Tak tady máme ten čtvrtý. Tak ale prosím něco normálního. Tak tady na tom dostávám většinou úplně největší odpady. Tak uvidíme. Třeba to teďka bude naopak, když to teďka jsme dostávali jako nic moc. Pojď ale, prosím. Jaj. Yes, máme dva symboly poprvé. Neříkej, buď dobrý bonusy. Buď dobrý bonusy, prosím, vyber něco hezkého. Něco hezkého? To není? Ne? Káčko, OK, to mám rád, sice mě před chvílí zklamalo, ale máme ještě 18 pinů teda a dva symboly. Ne? Sakra? Hej, nebude to jako dead spiny samé, že ne? Dobrý, trojkáčko aspoň. Pojď! Joj, škodí co? 3 porouní pěkný aspoň.
Ale pod něco hezčího. Kniho. Čtyři, aspoň. Aspoň tady máme pěti bábu. Pojď poprvé 100x. Hezký, hezký, hezký. Tak tady máme přes 100, pěkný, tři broučci. Nice. Nice, máme tady litroš. Hodně pěkný bonus. Aspoň, aspoň, pane bože, můžu ti lehce přitančit. Kniho jedna, knihovitá. Pojď. Yes, nekecej, a máme tady big win, kámo. Máme big win v base game. Padly nám tam pěti kvéčko. Nice. Po páté knihu jdeme zalistovat v tvých stránkách. Aťka, pojď tu ženu, ale. Už tam projela, sakra. Tak, faraona? Taky ne, jo. Zase káčko, jo. Tak ale opravný káčko, hej, to je to moje hezké káčko, tohle. Kniho. Ale no tak, to měla být obrazovice do kapsíce, tohle. Že no. Pojď. Knihu. Jaj, podvodné podvody. A tak fajné, co by ne. Co by ne, není úplně špatný bonus. Tady máme skoro 5 kilo, takže nějakých 80x, to záleží na něm. Každopádně teda do typovačky na celou sadu máme 4149 korun. No vidíš to, skoro pomerančová hit paráda tady. Turbo spát, no. Turbo dead spinovka, aspoň něco tady hodil. Jestli to přeskakuje, jestli to nedá přeskočit, jo. 208 den, no, vidíš to. Vidíš to, vidíš. Hezký a hnedka bonus! Uhad! Tady typovat teda nemůžeme, ale pěkný. Tak celou dobu nic, ty kráso. A pak tady hodí tyjo 2 kila a hnedka zatím bonus. Ta pojď ale. Ne, nejdřív se dává výhra, potom erko, prosím. Dej tam výhru, nedávej jenom erka. Pojď výhru. Výhru. Je, sedmice. Pěkné. A teď to pojď dvojnásobit. Pojď. Erka. Jaj, erko. Jaj, erko. Ty grázl, pane bože. Dej tam aspoň jedno. Yes, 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 yes. A ještě aspoň jedno. Pojď, 80x dáme. Turbičko. Buď dobrej. Hoj. Pak erko to není, ale ještě třešnice nakonec, aspoň něco. Aspoň něco, no. Tak 620 kaček, 62x. Aspoň tak. Tak teda tady máme 2,9, no jasné, jak jinak, že? OK. OK. Nekecej, kámo, hnedka dalšího. What? To bylo snad ob otočku. Tak to je jízda. Tak to je jízda, pojď, kámo, ale. Výhru, než dáš erko, tak výhru, prosím. Ne? Ne? Yes, máme výhru. Super. Takže už budeme aspoň 7,5 dvojnásobit, fajné. A pojď, ale máme ještě hodně spinu, hodně erek dáme. Pojď mi hopel. Turbičko. Dobrý. Dobrý, dobrý. Pojď ještě něco, ale. Nějakou výhru a pak dvě, ještě dvě erka, pojď. Jaj. Jaj, 280 korun, tak asi proto to vládlo hnedka. Hezký. Hezká otočka. Melončíky krát 4.